V České republice je okolo 180 000 dětí, které potřebují nějakou podporu ve vzdělávání. Bohužel ne všichni ji ale dostanou. Část z nich zažívá buď vyčleňování z výuky, nebo tlak na odchod ze školy. Já jsem Ina Janská a vedu organizaci Spoluškola, která pomáhá hájit práva dětí ve vzdělávání. Jsme experti na školské právo a zároveň rodiče, proto nám záleží na tom, aby si dětem ve škole dařilo. Osobně mám ráda výzvy a je jedno, jestli jde o treky v Himaláji nebo převzetí malé neznámé neziskovky. Jste jedna z organizace, která pomáhá stovkám dětí ročně. Rodičům a školám nabízíme bezplatné poradenství, semináře a vzdělávací materiály v oblasti školského práva a školní mediace. Díky tomu jsme mohli pomoct třeba Honzovi s Aspergerovým syndromem, který nedobrovolně skončil v domácím vzdělávání. Nám se podařilo vrátit Honzu zpátky do školy a nastavit mu podporu tak, že nakonec zvládl i přijímačky na vysněnou střední školu. Pokud si stejně jako my přejete více spokojených dětí, koukněte na náš web www.spoluškola.cz. A to ať už potřebujete pomoct se vzděláváním dítěte, anebo se vám líbí to, co děláme. Pomozte nám vrátit dětem radost ze školy. Děkujeme.